kus baráku první kolo. To jde přísně od začátku. Oh, ten má divokýho soupeře, 1-0 pro doma. Prdele, zatím Filip vedle 5-0 prohrává ve druhém kole. Pořád. Dominiku, dělej! Dělej. Jo. Jsi dostal do koulí nebo něco? A kurva! Přísně teď dostal bod na 2-1, ježíš. Oh. Nespí, ty vole. Pěkně, 2-2. Ty vole, jsi takovým kopitem, ty vole. A neprohraje. A Filip zatím prohrál 7-1, ty vole, no. Jdi pryč za rohu! Jo, tam... No! Nic. Ty vole. Není to ono. No, jdi si. Ty vole, jdi takovým plejtovákem, ty vole. No tak, Dome, toho musíš šundat takovýho kluka. Pojď, Dome! Až takhle. No, ty vole, nic. Ty vole, on mu... Přitláč na to! Dom, třetí kolo. Pojď, Dominiku! 2-2 s nějakou lopatou. Hovno a oni. Cože? Ježišmarja! Nic! Co ty důvody tam šel? To je smůl, no. Za co? Pojď, Dome! Tak u dementu. Moc kopé, vole. Nic, jo, dobrý, 5-2, hlava. Hlava. Mám, jak je Rus? Jo, no, vidíte,
chyba tu dát rýst. Pěkně. No, dobrý. 6-2 pro doma. Ou, tak teď ti dostal. Nic. Tady se nesmíš přihlásit? To se jim myslím brávat tu uvat. To je trafá. No, měl štěstí, ty bylo. Nic, nic, pořád 6-2. Ty vole, co to je? Dome, pozor na tu hlavu! A oni mu to nemačkají, to je dobře. No, teď by to mohli. Jo, tak už mě. Co děláš, jo? Co tři, ty vole. No, 10 vteřin, dobrý. To už. To jdeme. Na co čeká, ty? Dobrý.